Naše pozvání do studia přijali dva solisté Národního divadla Moravskoslezského, a to Lucie Kašpárková a Josef Škárka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. No, důvod je velmi příjemný, především pro ostravskou hudbymilovnou veřejnost, a to budoucí premiéra opery Tři přání. Takže nejprve byste nám každý mohli představit ten svůj charakter, tu svoji postavu. Dáma asi má přednost. Tak já hraji Ninu Valencii, která se mění v Indolendu, je to dvou role. A není to úplně typická operní postava, operní hrdinka, je to spíše taková Pavlačová žena. Pavlačová žena. A která v podstatě si žije v nějakých svých snech a poetických představách a neustále touží zažít něco zvláštního, protože se svým manželem po 30 letech jí to už nebaví a duševně strádá. A takže si pořád jako přeje, že přijde něco mimořádného, a když se k tomu dostane právě v podobě víly a možnosti přát si něco, tak si jak si přeje, aby byla bohatá, což je vlastně to nejpřízemnější, co se dá očekávat, a z toho potom vznikají další komické situace, kdy se hašteří s manželem o to bohatství a tak dále a tak dále. Takže vlastně ta přání promarní. V podstatě no. Ano, no, je to dvojsečná zbraň, ta Tři přání. Ano. A když jste mluvila o manželovi, tak jste se dívala na kolek. Ano, ano, tady. Ano, ano. Takže vy jste manžel, jaký já typ manžel? Já jsem manžel typ trpělivého manžela, který snáší úskalý manželství po 30 letech, ale já si myslím, že zrovna moje role ještě pořád tu Indolendu a tu Ninu má rád, teda to si myslím. Jinak vlastně taky mám dvojroli, ještě proč dvojrole, protože se jedná vlastně o film na divadle. My natáčíme jakože film, takže je tam takový prolog a epilog, ve které jsme jakože civilní ti herci, ti protagonisté, Nina a Arthur de Saint-Barbe. A pak se proměníme v ty role v toho Žista a Indolendu, kde potom hrajeme ten příběh o těch třech přáních. Takže Žist a Indolenda, jsou ty vysněné postavy, takové ty... Ano, to jsou ty pohádkové postavy. A tak ta tvrdá realita je jinde. Ano. Tak kam patří tato opera z hlediska sezóny 2015 a 16? Na to se zeptáme slečny dramaturgyně Evy Mikuláškové. Tři přání Bohuslava Martinů jsme zařadili právě proto, že se snažíme jako nové vedení opery v čele s hudebním ředitelem Jakubem Klekrem navázat na éru Roberta Jindra a Daniela Jägera, která vlastně právě minulou sezónu skončila. A v uvádění operních hitů 20. století je zařazen i tento titul, který vlastně není úplně typickým historicky operním hitem, ale právě protože byl napsaný v roce 1929, ale svou premiéru měl až v roce 71, a to v Brně, tak jsme se rozhodli ho uvést jako třetí historicky uvedení titulu v Čechách, přestože není úplně operním hitem, jako byl třeba Ohnivý anděl, který ještě tuto sezonu mají možnost diváci vidět. A Tři přání jsou natolik zajímavá pro nás, že jsou vlastně operou filmem. Je to netradiční formát jakéhosi divadla na divadle pomocí nového média, vlastně přetaveného do filmu, do němého filmu. Čímž Martinů vlastně se snažil vytvořit ve své době jakýsi progres i instrumentací, která je v tom díle užitá. Je tam flexaton, banjo, dva saxofony, velice jazzová instrumentace. Hlavním nástrojem je tam solový klavír, vystupuje tam jazzový kvartet a tak dále, takže je to velice jiné oproti běžným titulům, které v té sezóně budeme dávat, které vlastně nejsou úplně taky tak běžné nebo repertoárově dávané u nás, ale v zahraničí ano. Vlastně navazujeme pak na trilogii Anglických královen tím třetím titulem Roberto Devereux v rámci Shakespeare Ostrava 2016 jako velkého projektu všech kulturních institucí. Budeme dávat Hamleta Ambroise Thomase, který se v podstatě u nás skoro vůbec nedává, protože je to velká francouzská opera s velkými sbory, balety,
Navíc je tam koloraturní soprán jako Ofélie. A poslední je tradiční titul Braniboři v Čechách, se kterým pak vyjedeme na Smetanovu Litomyšl. Tak to byla slečna dramaturgině a teď se vrátíme ještě k vám. Slyšela jsem, že opera Tři přání Bohuslava Martinů má i prvky jako nezvyklé hudebně. Nejen tím, že není úplně typická v těch charakterech, ale že i hudba tam není úplně čistě klasická. Co nám o tom řeknete? Tak je to opera, která samozřejmě, ve které se objevuje spoustu jazzových prvků. V tom je to zvláštní a není to klasické. A i ta instrumentace je zvláštní, že se tam objevuje například, teď jsem zapomněla, jak se ten nástroj jmenuje. Flexaton. Ano, flexaton. To je takový ten nástroj, že uvidíte sami, tak se si lehko dělá. No a jak se vašim školeným hlasům zpívá jazz? No, nebo alespoň tedy, no. Ono totiž ještě je potřeba si uvědomit, že je to psáno zhruba v 20. 30. letech. Teď teda se omlouvám, nevím přesně, kdy to bylo napsáno, a 20. leta, kdy vlastně ta hudba reflektovala trendy právě v moderní hudbě, vlastně tu avantgardu, takže prvky jazzu, prvky futurismu, prvky surrealismu, až dadaismu, no. Takže to se tam bude všechno hrozně moc prolínat a vlastně celý ten výsledný tvar bude taková, pan režisér nám to pořád říká, taková koláž prostě, jako kdyby z nás sousledných, jako kdyby, jak to říct, výstupů, výjevů. No. Takže vlastně, když to zhrnu, tak to, co bylo avantgardou téměř před 100 lety, nebo ve 20. letech 20. století, tak je avantgardou i dnes, nebo dnes, lépe řečeno, i dnes se na to díváme jako něco netradičního. Už jenom protože vlastně, pardon, ten Martinů, zrovna tato opera se vlastně, myslím, hrála jenom třikrát, že? V Čechách jenom dvakrát snad dokonce, no. Mm-hmm. Takže i proto to bude jako dost zajímavé. Je to vlastně avantgarda v rámci toho běžného dramaturgického plánu každého toho divadla. Takže končím tak, jak jsem byla naučena, že se neříká hodně štěstí, ale přátelé, zlomte vás. Děkujeme vám, děkujeme. Naschledanou. Děkuji. Jste měl říct čert vás ven. Ano. No, já děkuju, já nejsem pověrčivý. Dobře. Děkujeme za pozvání. Dobře.